nádherný počasí, ideální na to, abych si šel hrát s OVSkasem. Budeme celý den venku, budeme hrát hry, budeme se koukat na YouTube videa, no něco prostě vymyslíme. OVSkasi, seš doma, ťuk ťuk. O můj bože, halo. Čau. Čau, co je? Nechci si jít hrát ven. Ne, zrovna vařím, proč? Ty vaříš? A já nemůžu vařit s tebou? Ne, můžeš si maximálně sednout, ale potom půjdeš už, že jo? Počkej, jak dlouho tady mám jako sedět? Můžu tady sedět celý den? Dneska je venku nádherně, nechci sedět spíš venku. No tak běž sedět venku, já možná potom dojdu, ale uvidím. A ty jako vaříš burger? No, už je hotový, už je můj, ale tak já jsem nepočítal, že přijdeš, tak jsem nedělal dva. To nevadí, tak já si sednu a budu se dívat, jak jíš. To zrovna nemám rád, mě to trošku vadí, protože já si připadám, že jsem v nebezpečí potom. Tak já se nebudu dívat, jak jíš, a můžeme si povídat. Ale stejně se díváš. Tak já se budu dívat do té stěny a budeme si spolu povídat. Tak jo, ale nemluv se mnou, když zrovna jím, jo. Dobře, jak dlouho budeš tak jíst? Nevím, jako podle mě tohle zvládnu tak za 20 minut. Tak to rychle sněz a pak si půjdeme spolu hrát. Ale já jsem se chtěl dívat na film. Tak se budeme dívat na film spolu. A to by tě nebavilo, to je taková detektivka. Oni tam zjišťují, kdyby to z budoucnosti a vždycky tam nějaká záplet. No to je jedno, to by tě nebavilo. Ne, mě by to fakt bavilo, jak chci být s tebou dneska venku hezky a můžeme si hrát doma klidně. To nevadí, že budeme vevnitř. A tak ty, že venku hezky, tak můžeš třeba zamijou, ne, zarilím, ne, něco takového. Jako to můžu, ale chci být s tebou, protože jsi můj nejlepší kamarád. Super, ale byli jsme venku včera už. Tak můžeme být i dneska. No to nevím, já se dívám na tu televizi. Jo, tak já se jdu dívat s tebou. Ale já zrovna jím a říkal jsem, že ti to bavit nebude. Tak já se budu dívat na televizi a nebudu se koukat na tebe a můžeme si povídat, ale nebudu se na tebe dívat, abych tě nerozptyloval. Tak já to černé zrcadlo vypnu a jdu si lehnout. Já už jsem strašně ospalý. Tak jo, tak ahoj. Tak já si jdu lehnout s tebou. A to je jedno lůžko. To nevadí, tak já budu ležet na tom dřevě, můžeme spát spolu. Ale my spolu nechodíme. Nechceš náhodou už fakt jít pryč? Proč jako mám jít pryč a tady budu s tebou, budu se koukat, jak spinkáš. Ty vypadáš hrozně hezky, když spinkáš. Ok, to už by stačilo. Dívej se, co je venku. Tornádo. Tak to ven nejdu, jestli je tam tornádo. Ale hodné tornádo, běž se podívat. Cože hodný tornádo, to jsem nikdy neviděl. OVSkasi? Ahoj. OVSkasi, ty zamknus omylem. Asi se zamkli sami, hupsi. Nechápu, proč se OVSkas chová tak divně. Ale to, když si se mnou nechce hrát, on tak si se mnou. Určitě bude chtít hrát rile. Jako trošku mě mrzí, že se radši dívá na televizi a spí, než aby si se mnou hrál. Je to od něj docela hnusný. Ale rile, ten bude mít určitě náladu na hraní. Tuturuturu, doufám, že bude doma jako kde jinde by byl, když ne doma. Rile si chce hrát úplně vždycky. Tuk, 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 rile, seš doma. Tuk, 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 tuk. O, kdo klepe zase? Nějaký bouchal bez, nějaký noob. Jo, já nejsem noob, já jsem kamarád Bouchal, kam jdeš? Vypadni, teďka jdu tady dolů, já teď si potřebuji něco vyřídit. Fakt, něco vyřídit, tak to můžeme vyřizovat spolu, Riley. Ne, to nemůžeme, to jenom já potřebuji, nechoď za mnou. Já jdu za tebou, protože jsi můj kamarád. Nechoď za mnou, já si potřebuji to, já mám takový speciální úkol do školy, že co je rychlejší, jestli žerva nebo zajíc. Fakt, tak to ti pomůžu, protože já jsem strašně dobrý na matematiku, je to do matematiky, že? Ne, je to do fyziky, přestaň. Nechoď za mnou, zůstaň tam vzadu. Ne, jdu za tebou, protože já mám z fyziky jedničky. Ne, nechoď za mnou, prosím, já si to potřebuji udělat, jak se jmenuje zajíc? Rabbit. No dobrý, tak tomu jsi užitečný, super, tak běž pryč. Já ti s tím pokusem chci pomoct, prosím, OVSka si se mnou hrát nechce. Ne, buď tady vzadu, nech toho. Tak, ty dám želvu a zajíce. A kdo bude rychlejší, budou závody. Podle mě rychlejší ten rabbit. Ne, buď ticho. A želva je rychlejší, dívej. Rile, ty se spletl, ale rychlejší je zajíc, děláš to špatně. Budeš mít špatnou známku, radši si nech poradit. Rychlejší je zajíc a želva je pomalejší. Ne, buď ticho, já to zvládnu sám. Vypadni, voce, já nechci tvoji radu, hloupo, želva je rychlejší. Počkej, ty mě jako vyháníš pryč? No a co teď děláš vůbec ještě? Já jsem ti řekl, ať vypadneš. To si říkáš kamarád, kamarádi se takhle nechovají. Vypadni vocu, tamhle jsou dveře, dívej, tamhle. Rile, chováš se ke mně hnusně, tohle není hezký. A už se nevracej. Proč je na mě tak zlej? OVSka se na mě vykašlal, Rile se na mě vykašla, ale Mia. Mia ta určitě bude mít čas na to si se mnou hrát, zajdeme spolu někam na rande, třeba do kina. Jo, Mia ta má čas vždycky, i když teda nemá čas skoro nikdy, předělá pořád pokusy, ale já ji utrhnu kytku. Takže si na mě čas určitě udělá kytku. Mám a dojde to donést. Mio, tuk, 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 seš doma? No já jsem v laboratoři, tak pojď dolů, co chceš.
No, Mio, proč níš tak nepříjemně? Přišel tvůj miláček Bouchal. Já mám hrozně moc pokus a už mě končí termín na odevzdání. Fakt? Tak to bys možná potřeboval si trošku odpočnout, že? Ne, já to potřebuji dodělat a pak až můžu odpočívat, teďka nemám čas. Potřebuješ něco? No, potřebuji ti dát tuhleto květinku, protože jsi ta nejúžasnější holka na světě. Úžasnější holku jsem nikdy nepoznal. Moc děkuju, ale bohužel dneska fakt nemám čas, promiň. A chceš něčím pomoct? Ne, radši ne, sice jsi hrozně užitečný, ale já si to dám sama. Ale já ti pomůžu, jo? Ne, ty dobrý, já tě nechci obtěžovat, máš už moc práce, ne, moc práce máš. Co dělat třeba tohle, kam to mám dát? Ne, nikam nešajne, no tak ahoj, ráda jsem tě viděla. Já dostanu aspoň pusu? Jo, jasný, ahoj. Jako já jsem s tebou chtěl jít do kina na rande. Já říkám, že teďka nemůžu, že musím dojít ty pokusy. Fajn, tak já teda půjdu, ale takhle se ke svýmu klukovi nechová, čau, já jdu. Tak může mít třeba za 3 dny. Nemám náladu, mi jdu pryč, čau, jsem uraženej. No ale já dřív nebudu mít čas, co na tom nechápeš. Blá, já bych si taky na tebe udělal čas, kdybych já dělal pokusy, tak bych radši si udělal čas na tebe, než abych dělal hloupý pokusy, ty jsou nudný. Když si na mě neuděláš čas skoro nikde, ty skrem někam s hoveska sem. Já už musím. Nechápu, proč na mě Mia neudělá čas. Já ji tady prasknu s dveřma. Mio, poslouchej, jak ti bouchám s dveřma. Ahoj. Jí to ani nenaštvalo, hloupá Mia. Jako já jsem ten nejúžasnější kluk na světě, dal jsem jí květinu, ona se zachová takhle. Oveska se už bez tak vstal. Jako uběhlo tak 20 minut, takže se už určitě vyspal a bude mít čas na to si jít hrát. Doufám, že bude doma, že už nespí. Počkat, poslechnu si u dveří, jestli chrápe. Pustám ten film, já jsem se chtěl dívat na tenhle. On by byl strašně super, ale byl to Bocha, tak jsem musel vyhodit, ho by to nezajímalo stejně. Jo, já ho tam nahraju ten film tak a za chvíli se pustí, musím počkat, to přihlašuje. Počkat, proč to zní jako rile? On je u oveska se, co tady dělá? Čau kluci, co tady děláte? No, co ten tady dělá? Ty se pozval taky na ten film? Já si ti říkám, nezveš nikoho. Co je, ahoj. Ty už jsi vyspal oveska se? Jo, už jsem stanul, já jsem ještě uvařil jeden burger, já jsem našel ingredience na něho. Počkej, tak to je dobrý, protože to znamená, že se můžeme jít koukat na film spolu. Zabírám si místo tady, ne, my máme jenom 2 burgery. A jak se na něho budeme dívat, když jste takhle uprostřed? Kam mě neseš, Rile, pust mě. O to, na to místo, kde máš bejt, tak, o to. Proč jste mě zavřeli venku, hej, proč mi tohle jako děláte? Bacha, ty dveře to jim bráníš. Asi tam je další tornádo hezké. Oveska si jako proč se nechceš na ten film dívat se mnou, když se k vám může přijat na tom gauči dost místa. Není, to by jsme potom byli kdyby vedle, na těch vedlejších místech a na to by se špatně dívalo. Fakt a hlavně ten film by tě fakt nezajímal. A ten smrad, víš jaký smrad by tam byl, kdyby jsi tam byl ty... Ale to mě vůbec nevadí, tak klidně otevřeme okno a budu u dveří, jenom si trávit čas s váma, protože jste moji kamarádi. Vy se mnou netrávíte čas rádi? Může být u ti dveří, tak jo, my budeme vevnitř a ty budeš tady stát za těma zavřenýma dveřma, okej? Okay. Já chci být s váma vevnitř. Nebo sokra se můžeš koukat, vy jste, jo? No, nebo, ale nesmí se na nás dívat do očí, mě by to vadilo. Hele, vy se chováte nějak divně, stalo se něco, že se mnou nechcete bavit, jestli jo, tak mi to řekněte na rovinu. No, tak my se nechceme teďka kamarádit s tebou, ale... Třeba někdy v budoucnu, jo? Proč se mnou jako nechcete kamarádi, co jsem udělal? No ty víš přece, ty pranky tvoje trapný, nějaký podvotravný pranky, furt nás zkouší nějaký blbosti a tak, a kdo by se s tou chtěl bavit jako potom? Ty nás potom strašně díky tomu otravuješ, vám to vadí. Počkej, ty mi jako říkáš, že jsem otravnej, nejlepšímu kamarádovi říkáš, že jsem otravnej, to by si nejlepší kamarádi říkat neměli. A tak ty si dělá pranky na mě, to není taky hezké. Já brečím, vidíš? Ty jsi jenom zbrečel. O můj bože. Tohle si kamarádi neříkají. No, tak se budeš vybrečet domů. Cože? Jako ani když brečím, tak nemůžu jít s váma? Ne, to ještě otravnější. Tady máš lopatku, aby se dala na pískoviště. Víte co? Já kamarády, jako jste vy dva, nepotřebuju. A dokážu se zabavit i bez vás. Nikdy jste nebyli moji kamarádi. Jste k ničemové. Máte rádi hnusné barvy. Žlutá je ta nejhnusnější barva na světě. Modrá je ještě hnusnější, fialová je nejlepší a jste nubové. Čau, nepotřebuju vás. Nikdy vás nechci vidět. Čau. A kdo řekl, že jsme byli kámoši? O můj bože. Ty
Ty jsi nějaký naštvaný, tak běž domů, konečně jsme vyhráli. Jo, my jsme vyhráli. Nečumte se na můj barák a vypadněte do toho vašeho hnusného žlutého hovínkového baráku, čau. Tak jo, nás to ani nenapadlo. Vypadni tamhle dozadu. Já si půjdu kam chcete, mi nebudeš říkat, co mám dělat, a ty se nekoukej přes to okno, nebo tě ho rozbiju. Já tam nedosáhnu. Zkusil by, zavám policajty. Koukej, rozbil jsem ti tady rostlinku, nube. Dík, můžeš mi zasekat trávu. To tady dělat fakt nebudu, já takovýhle hloupý kamarády nepotřebuji. Já už vůbec nepotřebuji bydlet naproti takhle hloupých kamarádů. To ani nejsou moji kamarádi, to jsou pro mě cizí lidi, co pro mě už neexistují. Já si prostě zbalím věci a pojedu někam jinam. Proč bych měl vůbec trávit čas v tomhle hloupým městě, když tady nikoho nemám? Hlupáci jedni, co všechno tak budu potřebovat, když ani nic nemám, vezmu si nějaký diamanty, ať můžu zaplatit věci, třeba vezmu si úplně všechny, vezmu si stack diamond bloků a stack diamantů a pak si vezmu ještě asi postel a baťoch, to je všechno, co potřebuji k životu, nikoho nemám, takže nikomu chybět nebudu, batoh už mám nasazený na zádech a můžu jít tuturuturu, půjdu asi na letiště, protože co tady, můžu letět úplně někam do ciziny, nepotřebuji už být tady v tomhle hloupým městě, kde nikoho nemám a jsem sám. Konečně jsem na letišti. To je poprvé v životě, co takhle odlítám sám, jestli se nepletu. Doufám, že to zvládnu. Tady to musím takhle projít. Tady doleva, doprava, pak znovu doprava, tady doleva, tady pak sem a zvládnu to. Dobrý den. Dobrý den, kam to půjde? Prosím vás, já bych chtěl letět někam hodně daleko z tohohle zapadákova. Někam prostě nejdalek to půjde. Nejdál, kam to půjde? Tak já se kouknu, co mám za lety. Počkat. Úplně nějak hodně daleko, prostě nejdál, co to půjde, co nejdál od mých bývalých kamarádů. Já už nemám kamarády a od mé bývalé holky při holku už taky nemám. Nemáte zájem o novýho přítele? To teda nemám, ale mě se sem našla. Takže nejstálnější let, co tady nabízíme, bez přestupu je odlítá za 3 hodiny a stojí 10 stacků diamond bloků. A stojí 10 stacků diamantů. Tolik? I když počkat. Já na to přesně mám, paní, já to beru, tady máte, tady vám vyskládám všechny ty diamanty, prosím. Tady 10 stacků. Já si to přepočítám radši. Myslíte si, že bych vás jako okrádal? 4, 5, 6. 2, 4, 6, 8. Ne, tady jsou ještě další, vy jste nevzala. Aj, máte štěstí, 10. Tak dám vám ještě lístek. Jo, prosím, lístek, ať už můžu letět. A říkáte za 3 hodiny, to je super. No je za 3 hodiny, tady máte tvoje lístek. Jo, a kde probíhá odbavení? To je někde tady? Odbavení, no to musím udělat já. Bohužel nemáme navíc kolejku, můžete se jít dojít na záchod. Na záchod asi nepůjdu, ani žádný jídlo nechci, tak mě pojďte odbavit. Já si sebou beru tuhle tu postel, jestli to nevadí. Můžu si vzít postel, nebo to by mohl být problém? No, musíme to navážit a změřit rozměry. Fajn. Tam nemáte chodit. Pardon, já jsem na letišti sám poprvé, víte, tak se trošku bojím. Není čeho se bát. Můžu to přeskočit, nebo to musím chodit podél? Já to můžu přeskočit, vy musíte podél. Cože, když to musím udělat jako milion kroků víc? To mě nezajímá, chcete odletět, nebo ne? Jo, chci odletět, pryč tohle zapadákové, já tady nikoho nemám, totiž žádný kamarády, nic. To není můj problém, mě to upřímně nezajímá, tak pojďte sem. Jako chováte se hnusně, abyste na mě být milá. Tak teďka plošte kufr. Tak mám tuhle tu postel a pak mám ještě tenhle ten baťoch, to je všechno. Tak já to ještě nechoďte. Dobře, je to v pohodě. Počkejte, jo, myslím, že ano, takže to je v pořádku. A postel taky v pořádku, teďka projděte branou. No, nepípá to, je to v pohodě. No, jo, asi v pohodě. Počkat, pípa, to je ten mobil, že? Nemám u sebe mobil, mám jenom tuhle tu kartu s letenkou. Tak to možná tím, když jednou projděte. Je to v pohodě? Jo, dobrý, tak můžeme jít, jo, máte svoje věci. Tak jo, tak moc děkuju a já už půjdu na letadlo zatím, naschle. Můžete si něco koupit tady v našem nákupní zóně a jinak můžete jít na sanou. Naschle, já už půjdu do letadla, stejně nic kupovat nebudu. Za chvilku už odlítám pryč, jo. Tohle bude určitě moje letadlo. Tu. Dobrý den. Dobrý den, letenku a pár.
výborně. Můžu letět? Ano, tak pojďte. Tak nastupte si, ale letadlo je takové horší, ale myslím, že by to vadit nemělo. A to byl poslední, můžu zavírat. Cože, to letíme jenom my? Asi jo, nebo říkal něco paní Tama? To nás letí tak málo, ne, jako já jsem rád, asi můžu vybrat jakýkoliv místa, takže může se sednout kam chce? Ne, kde máte sedět? Čiže B, D, E, F, G, B, E, D, tady, trojka. Nazdar! A nemůžu si sednout jinam, když je tady tolik volných míst? Ne, musíte sedět tam, kde máte sedět, a potom by to bylo nepořádek. Představte si, jak by vás měl jinak najít. Kdybyste si sedl sem, tak nevím, kdo jste, když vás je tady tak moc. Dělej, pojď sem. Sedněte si, za chvilku vyletíme. Cukroušku. Ten pán se chová divně, fakt si nemůžu sednout jinam? Ne, musíte sedět na tom na tomhle místě. G13-3. Máte nějaké zavazadla, můžete si dát do přepážky nad váma. Příruční zavazadlo si dejte pod vás. Proč máte ŽB? Proč máte postel? To je moje postel, ona mi paní na kontrole řekla, že je v pohodě, že si ji můžu vzít. No můj bože, tak tohle si zaberte k sobě, to je příruční zavazadlo pod vás, nebo na postel. Co to je? Tam na vás dám. Jestli necítím moc komfortně, tak ať už odlítám, ať jsme tam co nejdřív. Tak jo, budete se muset potom připásit, já vám to všechno ohlásím. No, máte superového společníka, tak ahoj. Vedle koho to jako sem, děje se vám něco, pane? Já jsem úplně v pohodě, co ty? No, jako já jsem taky úplně v pohodě, kam letíš? Já letím tam, kam ty, budeme spolu v kamoši. Kamoš, jako možná můžeme být, měli bychom si možná sednout, nebo za dlouho poletíme, pane pilote? Cože? Už máme vyletat, já vám to všechno ohlásím, buďte v klinách, vás budu eskortovat pryč. Pojď sem, pusinko. Já si nechci dávat pusinku. Jo, tak pojď si zatrsat. Ne. Ty máš pusu ze spodu. Co čumíš? Nečum na mě. Podívej se takhle nahoru. Co tam je? To je tráva. Ne, to je střecha. Jo, to je střecha. Já strašně rád poznám nový lidi v letadle, jako jste vy, pane. Pojď sem, pojď za mnou. Ne, tam nejdu! Já musím sedět na svém místě, každou chvíli už poletíme. Ne, pojď, jdeme. Pust mě, za chvíli už poletíme, pane pilote. Dámy a pánové, za chvilku budeme vyletat, prosím, zapasejte se. Fuj, já už se musím zapnout, tak? Takže tady musím sedět, toto místo neopustím. To bude nejhorší let v mém životě. Nechceš to domácí jablíčka? Jablíčka? Jo, takový speciální, udělat ti dobře. Fuj, co to je za divný jablka? Připasejte se, prosím, tady máte vestu, kdyby se náhodou něco stalo. A nechce jíst jídlo moje, a to se žere. To je jedno, mě to úplně jedno, prosím, sedněte se a připasejte se. To je špatné sedadlo, vy jste terorista. Ne, já si jdu sednout správně, já se omlouvám. Sežer to, dělej. Je skvělý. Ne, ty to nesedí. Dělej. Já to nebudu jíst! Dělej se žertu, nebo tě uříznu. Prosím, už si sedněte. Já, promiňte. Tak, můžete se klidně držet za ruce, přítelové, přepášte, to si musíte dávat teďka, až potom, kdyby se něco stalo, připasejte se. Připásat, nevystoupit. Už jsem připásaný. Tak, pecka. Máte strašně krásné oblečení, to je nádherný pár, vidíte, aspoň tady nebudete sám. My spolu nechodíme už, startujte letadla, už tady nechci být ani o minutu díl. To je můj přítel. Takže nemám ani bezpečnostní, no to je jedno, tak vyletáme. Tohle můj první let konečně, po 20 letech, co jsem ztroskotal na ostrově, let's go. Cože? Já už začínám cítit, jak se to třepe. Sněž to. Fakt, to jsme ještě ani nevystartovali, teďka zapínám motor. Sněž to, dělej. Ne, já to nebudu jíst, musíme sedět. Já si sednu sem, budem si povídat přes uličku. Ne, tak počkej. Já, Julius Dandansky, tě žádám o tvoji ruku. Ty máš prstýnek. Už odlítáme, Julius Dandansky, měl bys si sednout. Vezmej si mě, prstýnek. Ne! Prosím. Pane pilote, řekněte mu, ať si sedne, že už odlítáme. Co? Vy jste si někdo odsedl, sedněte si prosím instantně. Já jsem mu požádal o ruku. Už jsme ve vzduchu.
Pane, on si přesedl, on si přesedl. To byl ten nejhorší let v mém životě, ještě, že už jsem pevnýma nohama na zemi. Já jsem se bál, že to letadlo spadne a ten týpek byl tak otravný a hrozně smrděl. A Vouchale, ahoj. Oveskaz, si to tady počkat, vypadáš trošku jinak. Jmenuješ se Oveskaz? No já jsem anti-Oveskaz, můj bože, ty vypadáš nádherně dneska. Počkej, anti-Oveskaz? To je zajímavý jméno, já mám totiž kámoše Oveskaze v tom městě, jak jsem byl předtím. A ty vypadáš podobně jako on, akorát máš takový víc oranžový oblek a trošku jináčí vlno. Ty vypadáš fakt dneska dobře, dík, já jsem vypadám celkem hnusně jako vždycky, ale tobě to dneska fakt sakne ta fialová, ti sluší každý den. Jaká je podle tebe nejoblíbenější barva anti-Oveskaze? No ta nejhorší je žlutá, to je jasné, a nejlepší je fialová. Jako my si budeme rozumět, kámo, ukážeš mi tady místní město, já jsem tady ještě nebyl. No jasně, to je ten největší město a že je tady nejvíc lidí. No to je mnohem lepší než ten náš zapadákov, kde trávíme čas s Oveskazem. Ten zapadákov, kde my žijeme, je úplně hrozný. A víš, jak se chová Oveskaz, jako ten normální, ne anti-Oveskaz. On mě nesnáší, říká, že jsem tlustej, nechce se se mnou kamarádit a říká, že fialová není nejhezčí barva, chápeš ho? Tak to nevím, kde nabrá tak velebosti, to je 100% lež to, co ti říká. Ty říkáš pravdu, žlutá je hnusná, že vypadá jako hovínka, ale žlutý. Přesně, proto já ji nosím, protože jsem špatný, ale mám aspoň takovou trošku zelenější. A já jsem lepší než ty, že jo, že jsem lepší než ty. No 100%, já pořád smrdím a jsem tlustý a mám špatné zuby, když to ty jsi úplný opak. A mám hodně vlasů? No jasně, že jo, můj bože, 1, 2, 3, 4, 5, ani víc se mě napočítá, to je strašně moc. Jo, a mám velký svaly? No jasně, že jo, ty chodíš po mě do té poslovny každý den, ale ty ani nemusíš chodit, protože ty jsi normální sám bůh. Jo, kámo, my si budeme rozumět, miluju to v tom městě, tady to mnohem lepší než v tom městě, kde jsem byl předtím. Já jsem tak rád, že jsem z toho zapadákova odešel sem, jsi nejlepší kamarád, byl nejlepší kamarádi anti-Oveskaze. No jasně, že jo, počkej, já tě radši ponesu, ať se nemusíš nadřít. A nejsem těžký. No jasně, že nejsi, jdeš to nabrat také blbosti. Jsem lehkej? No jasně, že jo. Tady to vypadá celkem hustě. Já vím, tady máme úplně obrovské náměstí. Normálně malé náměstí, k čemu by to bylo. Tady musí být fakt dobré. Tady to je tvůj barák? No jo, to je můj barák. Proto mám ze žluté, protože jsem nic a žlutá je hnusná. Počkej, kdo bydlí tady v tom baráku nalevo? Tam bydlí Antirily, proč? Antirily, to mi připomíná taky jednoho člověka, co znám, teď nevím koho. Myslím si, že namakanec fitka zní podobně jako Antirily, nebo nějak tak. Vůbec nevím, koho myslíš, ale tam byly Antirily a tady máš svůj barák, ty. Ten je mega hustý a v tom oranžovém. Nejlepší z nás ze všech, tam byly Antimia. To jo, to je super, to jsou dobrý jména, máme tady mnohem hezčí baráky, nebo jako, já vím, že stejní lidi, ale v tom městě, kde jsem bydlel předtím, tak jsme my všichni, nebo jako moji kámoši, víš co, měli úplně trapný barák. I tenhle barák je lepší než ten, co mám já v tom původním městě. Rily má mnohem lepší barák. Jo, to je Rily, Antirily mi připomíná Rily, tak ten normálně ten trapný Rily, jo, co bydlel v tom zapadákově, jak jsem bydlel předtím, tak bydlel na stromě, jak nějaká opice. Děláš si sranu, na stromě byle, tak ty máš nejlepší barák ze všech, proto máš takhle velký. A líbí se ti, jakou má barvu? No jasně, že jo, a tam bych ale úplně moc nechodil, tam bydlí jedna taková hloupá strašně holka, sorry. Počkej, nebydlí tam náhodou taková vědkyně hloupá? No ona není vědkyně, dost to nabral Antimia tam bydlí. A co je? No ona nedělá nic, ona je to bezdomovec, anebo vynáší odpad. No tak to má docela dobrou práci, ale každopádně anti-Oveskaz, jako moc nechápu sice, co se tady děje, ale není tady nějaký jídlo, abych si dal nějaký jídlo, protože mám hrozný hlad. Já jsem byl v letadle tak 12 hodin, možná 13. Není tady nějaká restaurace nebo tak něco. Tak můžeme se stavit do kavárny. Kavárna? A kdo tam dělá kávu? Anti-Vesničan tam dělá kávu, ti pracují úplně všude. Anti-Vesničan, jak já znám Vesničany. Co je anti-Vesničan? Takový týpek s dlouhým nosem, nebo jako oni mají krátký nos většinou. A umí dělat dobrou kávu a dortíky? No tu nejlepší ze všech, sleduj. My nepoužíváme světla, na co světla, tak běž dovnitř, tohle je kavárna, ta nejlepší na celém světě. To je hodně taková jakože, jak bych to řekl, jako moderní kavárna, protože u nás je všechno zastaralý, chápeš? To moje místo, kde jsem bydlel, to je jakoby spíš vesnice, no takový malý město, že tohle jakože je hodně velké město. No tohle to nejlepší a největší město. A je to tady úplně všechno takový moderní a úplně hustý, obří okna, nový baráky, tady je to hodně cool. Dobrý den, pane. Ahoj, Bouchane, co pak si dáš dneska, jak se máš vůbec?
Pane vesničane, jak to, že znáte moje jméno? No, jak to, že tě znám dlouho, jsi můj nejpravidelnější zákazník a já nejsem vesničan, jsem antivesničan. Nejpravidelnější zákazník? A kolik tady stojí káva? No, zadarmo, proto je všechno zadarmo. Káva, čajík, my máme čajík jako kávu. My ten káva, jako jmenuje se to kavárna, protože tohle, co máš teďka, tak to je káva. My tomu spíš říkáme čaj, to je lepší. Čaj, ok, to vypadá docela dobře, jak já to ochutnám. Mňam, mňam, to je mnohem lepší než od vesničana. Antivesničana, jinak ty vypadáš mnohem moderně než vesničan. No, ten vesničan, co znám, tak on nosí takovej starý habit a ty máš prostě tričko, kalhoty, jsi oholený, ty vypadáš hustě. Já cvičím. Počkej, ty cvičíš. Od kdy vesničani cvičí tam u nás? Tam vesničani nic nedělali, jenom pracovali. Každý den cvičí, já doporučuji, aby si dal někdy latek, čajíto, anebo rozpustný čaj a černý čaj nejlepší s mlékem. Tak já si dám černý čaj s mlékem a co tady máte za dortíky? Vypadají docela chutně. No, to jsou proteinový dortíky, tam asi 1% cukru a 99% bílkovin. Tady žijou všichni tak zdravě. A jak jinak by měli žít? Tak já si dám nějaký dortík a ještě jeden ten čajo latte, nebo jak to říkal Antioveskas. Latte čajito. Jo, latte čajito a to bude všechno. No, ty si něco dáš Antioveskase? Tak mohlo bych si dát klidně malý čaj. Malý čaj, tak to máme hned tady, čaj klaté, to máme hned tady pro pána, antibouchale. Antibouchale? No to jedno, ten čaj byl skvělý a tenhle dortík si můžu sníst? Jo, ten dortík zdarma, to je zdarma, proto je všechno zadarmo, můžeš si říct cokoliv chceš. Mňam, to je výborný, to je nejlepší dort, co jsem kdy měl, jako ten vesničan, ten to dělal úplně hnusný. Andam, můžu si říct ještě tenhle, když je to zadará? Jo, a ty máš sušenky do zásoby, kdyby... Mňam! Kdyby jsi chtěl? Jsou taky zadarmo? No zadarmo jsou určitě, neboj. Mňam, i ty proteinové sušenky jsou super, chceš si dát zbytek? Ne, já bych to musel platit, jen si dej, ty nemůžeš tloustnout. Okej, jsem hubenej. No jasně, že mohl by si trošku nabrat váhy. Okej, ty moc děkuju. No nic, tak já bych se šel podívat ještě tady okolo tohle obřího super antiměsta. No nic, čau antivesničané, rád jsem tě poznal a určitě se stavím zás. Přijďte zás, pěkný den přeji. Tady je to úplně super. Proč mu říkáš, že se ho rád poznáš, že se znáte dlouho? Jako jo, já vím, vy tady máte dokonce i fontánu, jo, na náměstí. U nás na náměstí nic není, tam je prostě jenom takováhle hnusná zem. A není tam fontána, dá se z ní pít. Však tu bydlíš, no, dá se z ní pít. Mám tady ještě lepší voda než u nás. Jak? Nevím, co ti teče doma v kohoutku. Každopádně, nechceš se jít stavit za tím antirylem, mě zajímá, jak bude vypadat. Já znám Rilyho, tak mě zajímá, jak vypadá antiryle, víš co? No, tak pojď, jak víš, jak vypadá. Jako, jo, ale chci si to připomenout. Já vůbec nevím, co se děje, já jsem v tomhle městě nikdy nebyl, jak mě všichni znají. Jo, já ho znám, já už si vzpomínám. A Antioveskase. Tak já mluvím. A já ťukám. Ťuk, ťuk. Ťuk, ťuk. Proč ťuká? Ťuk, ťuk. A kdo tam? To je určitě Antioveskas, můj nejlepší kámoš a mohl by tam být i Antibouchal, ten ještě lepší. Je to. Čau, Antibouchale, čau. Čau, Antiryle, ty vypadáš jako šmoula. Co, takhle vypadám normálně. Jo, šmoula, to měl být vtipný, ty jsi vtipnej. Fakt, podle tebe jsem vtipný, ty jsi mi říkal, že vtipnej nejsem a že jsem trapnej. A že jsem otravnej a že dělám trapný pranky. Ty jsi mu nedal pusu na přivítanou. To se dělá? No jasně, že jo. Aha. To se dělá, no, to je tady zvykem, to nevíš? To nevím, ty máš úplně hustý barák, Antiryle. Já vím, Antibouchu, to máš ještě lepší. Počkej, a Antiryle, jako dokázal bys si představit, bydlet na stromě? Co, na stromě? Kdo by to dělal, to je úplně to je neetický. No jako já znám jednoho týpka, co ti je hrozně podobný, a on normálně bydlí na stromě, chápeš to? Co, to nechápu, a proč je podobný mě, jako od koho znáš, postoji s ním vyřídit? Jako, no on bydlí daleko, on bydlí přes půlku země a je ti hrozně podobný, ty tady máš dokonce obrazy, jo? Ty ten týpek, který ho znám, co ti je podobný, Rilly se jmenuje, se vůbec nezajímá o umění. Co, a on ti nadává, máš to jistým vyřídit? Ty bys ho zbyl? Já bych ho zbyl, jestli ti nadává a uráží tě, jak mu ukázal. A ty bys mu srovnal tyho šikmý oči a vyrazil mu ten jeden zub, co má? No jasně, ale já mám taky šikmý oči a křivej zub. Ale ty to máš jako, protože je to trendy, ne? No jasně, to je trendy, no já jsem se nechal vytrat všechny zuby, víš.
Okej, tak to je fakt hustý, máš tady bambusy v baráku, máš super dům. A půjdeme se podívat ještě do toho oranžového baráku, ty spíš tady, ty máš hezkou postel. Krásnou terasu, hezký výhled, Antirile. Proč se tak divíš, Antibocha, když tady byl už po asi milionkrát tady v B, o čem se tak divíš? Dáš si proteinový sušenky, Antirile. Jo, ty mám nejradši od Antivesničana, že jo? Přesně tak, od koho jinýho, Antivesničan má ty nejlepší sladkosti. Hej, hej, Antioveska si a Antirile, nepůjdeme se podívat ještě za tou Antimio, abych ji chtěl poznat. Hej, Antirile, ty máš vždycky nejlepší to místo na spání, tohle je úplně měkké. Já vím, to je z oceánu, to je speciální korálový podloží, u kterého se spí nejlíp. No ta zem je vždycky úplně krásně teplá, připravená. No právě. Tady to fakt hustý, není se abych šel za tou Antimiou. Já jsem se s ní ještě neviděl, tak pojďte taky a můžeme počilovat my všichni společně, protože jakože v tom světě, nebo jako v tom městě, odkud jsem přiletěl, tak já jsem vždycky byl já, Mia, Riley a Oveskas, ale vy, Antioveskas a Antirily jste mnohem lepší než Riley a Oveskas a zajímám nějaká bude Antimia, třeba je taky mnohem lepší než Mia. Takže jdeme za moji přítelkyní. Jo, běžíme za Antioveskasovou přítelkyní. Počkej, vy jako spolu chodíte, ty jsi říkal, že je to bezdomovkyně, že je trapná. No jasně, že je, ale co je na tom? Jako jo, to je pravda, zajímám, jak bude vypadat, ona je oranžová. No proč by měla být oranžová? No nevím, tak jdeme dovnitř, jako má docela dost hustý barák, takový moderní. Pojď, nemusíme klepat. Bydlí nahoře, nebo jo, tady má postel. Tady je. Nahoře, jo, tak já se jdu tam podívat. A Antimio, čau. Nastar, já jsem hrozně unavená, jsem celou dobu hrála na počítači. O ne, zase, já jsem říká, na těch počítačích nehraješ. No, to je nejlepší a milou hraní her. Stejně jako já tebe, ale to hraní je moc, bys měla omezit. Jo, to bys měla, to je fakt strašný, Antimio, vypni to. Já jsem hrála Blockman, to bylo hrozně super, jsem skoro zabila draka. Takže... Co je to Blockmine? Takže Antimio, ty chodíš s Antioveskasem? No, Antioveskas je můj miláček. Tyjo, to je super, to vám fakt přeju a ty máš ráda fialovou? Jo, já miluju fialovou, to je nejlepší barva na světě. Počkej, ty hraješ hry, kdy se stíháš učit do školy, když hraješ tolik hry? Proč bych se učila vybrat nějaká šprtka? Počkej, co si myslíš o škole? Že to je pro nuby. Škola je pro nuby a Antioveska si ty se rád učíš? Ona je hrozná, vidíš, já jí říkám pořád, že se učí, ona ne. Počkej, ty máš jaký třeba známky ve škole? No tak my jsme teďka na vysoké a potom půjdeme na střední. What? To je divný. Počkat, a není třeba dneska škola? Mě by zajímalo, jak se tam chodí. No jasně, že začíná v 18. V 18 večer? No a o půlnoci jdeš domů. Jo, pospěš si, já to stihnem, Antiboukale, rychle. Musíme přijít na čas hlavně, doufám, že mě ten učitel nevyhodí. Běžte, já to stihnem. Já tam nechci, ty trapný. Antimio, měla bys jít do školy jako škola je správná, Antioveska si řekni něco. Jo, pojď, Antimio, můžeš potom hrát na počítač nebo vynášet odpad. Odpad vynášet nebudu, to si hodím radši za postel, pod postel. Pojď, jdeme, dělej, Antimio. Počkej, Antimio, ty jako třeba neuklízíš, nebo jako seš v pořádku milovná? Proč bych měl uklízet, jen hraju na počítač a nesnáším školu, tam nejdu. Ty fakt tak moc nemáš ráda. A co třeba tak děláš jako ve volném čase, kromě toho, že hraješ na počítači, jíš zdravě? Proč bych jedla zdravě, jediný co dělám je, že chodím s Antioveskem sama hraju na počítač a nejradši mám McDonald's. McDonald's, co jíš ty nejradši? To je hrozné, posloucháš to, jenom řetkvičky, někdy mrkev, celozrnný chleba a podobně. Nedáme si burger, ten je taky celozrnej. Ne, já si dám jenom, aby to mělo tak do 100 kalorií. A proč si jako chodíš, když je úplně jiná než ty? No a? Já bych s ním klidně to chodil, jako kdybyste se rozešli Antioveskasy, mně se líbí. Prosím tě, ty jsi na ní pořád nadával. A Antimio, já se ti líbím, ne? Ty a líbit mě, když v konci jak vypadáš. Proč to chová tak hnusně? To nebylo moc pěkný, Antimio. Ty taky pořád nadáváš, že se nemáte moc rádi. Ale on si to zaslouží, proč by ho měl mít ráda, když vypadá úplně hnusně. To není moc pěkný, jo, nemůže se takhle upřímně vyjadřovat k Antibouchalovi. Já si můžu říct, co chci, Antirile, já prostě je to hnusný prase. Antimio, ty vypadáš, jako kdybys spadla z odpadku, jo, z odpadkového košty, kdyby ses vysypala na zem a přijel by tě nakladák a pak by tě pokadil bezdomovec. A už je to tady zas.
Antiobeska si zmlaď ho, takhle se ke mně chvat nemůže. Přestaň, já nemlátím lidi, jdeme do té školy, přestaň urážet. Jo, jdeme, už tam budem pozdě, už jsme teďka zmeškali 20 minut, budem tam 10 minut jenom před začátkem. Antiobeska si ty mě tam zase odneseš? Ne, tentokrát ne, urážel si Antimiu. Co děláš, Antibouchan, se chovat? Tahle škola vypadá hustě, to je ta vysoká. No jasně, to je vysoká. Ano. O, to je hodně dobrý pocit chodit na vysokou. Já jsem myslel, že jsem pořád na základce. Co se učí třeba na vysoký dělení? Samý hlouposti. No ty základy, aby se mohl připravit potom na střední. Jako třeba sčítání? No, a číst hlavně, a psát. Já už mám psací úplně všechno, já jsem ten nejlepší student. A ty taky přece. Počkat, já? Jo, kde dneska třída? Počkat, já bych si chtěl zajít na záchod, kde jsou klučičí záchody? Běž na holčičí, proč bys chodil na klučičí? Jo, běž na holčičí, Antibouchane. Sem. Cože, já si musím sednout? No. Ano. To je tak fajn, to nějaký divný mě přijde, že... Proč se díváš? A Antimio, běž pryč, ty tady nemáš co dělat. Mě se jdu vyčurat do umyvadla. Ne. Já tě budu hlídat. Okej, to je fakt nepříjemný. Mně přijde, že tady v tom světě je úplně všechno obráceně. Já to teda vůbec nechápu. To mě zajímá, jak jsem jako nejlepší student. No nic, už jsem se vykadil, voní to. Co? Ty ses neutřel ani, o můj bože. Naštěstí je to normální. A voní to? No, to zrovna ne, tady tohle nechci. To je divný, no nic nevíte, kde máme třídu. Jako já vím, že jsem jeden z nejlepších studentů, ale nepamatuju si, kde máme hodinu. Asi tady. Dobrý den, pane učiteli. Dobrý den, třído, teda antitřído, vítejte. My sedíme vedle sebe? Jo, honem, v první lavici, hnedka před učitelem. Můj bože, a kde sedí Antimia? Ona sedí vzadu? No a proč by měla sedět někde vepředu, však ona stejně nedává pozor. No tak jo, tak už se těším, co budeme v téhle hodině dělat. No tak třída by ho chtěl, kdo tady hazí tady to, přestaňte, Antimia. Já to nebyl, pane učiteli, já jsem to fakt nebyl, já bych tohle nikdy neudělal. Antimio, co děláš? Víš co, Antimio, chytej! Co děláš, Antiobeska, si udělej mu něco. Uklidněte se tam, nedostanete poznámku. Já nemlátím lidi, Antibouchale, prosím, přestaň. Jo, já to nechám, dobrý, začala hodina. Ještě dostaneš poznámku, to by byla první v životě. Už začala hodina, to bude nuda, Antiobeska, si, že? Ne. Tak, máme tady hodinu matematiky a minule jsem vám zadával domácí úkol, tak teď mi ho všichni postupně pojďte ukázat, tak. Tady. O, výborně, Antiobeska, si já se na to podívám. No, tak, to máš jedničku třikrát potrženou s hvězdičkou, výborně, šikovně. Krása, jako vždycky. To je fakt dobrá známka, Antiobeska, si gratuluju. Ty dostaneš taky 100%. Tak, a teď Antimia, pojď sem, prosím tě, a doufám, že aspoň něco máš. Koule do nosu ti hodím. Promiň, láska. Ještě jedna dostaneš důdku, že ti to skoděj okamžitě, pojď sem s tím úkolem. Chytej, nube. No dobře, on ty mě dostal 5 za nesplněný domácí úkol. Co budu dělat? Buď ticho radši. Antimio, proč se takhle chováš? To není normální, kůči, tady se musíš chovat hezky, au! Když pryč, nikdo to nezajímá. Vy tam vzadu uklidněte se, Antiboucha, pojď ukázat úkol. Antiboucha se nemí chovat. Pane učitele, bych se chtěl omluvit, ale mě ten úkol sežrala kočka. Potom, jak to ta kočka vykadila, tak to přejelo auto a pak jsem to omylem spálil. Ale já jsem ho fakt měl, na 100% věříte mi? No dobře, Antibouchala, ti věřím, tak za to ti dám jedna minus. Jedna minus, co? A jaká mi teď vychází známka z matiky? Teď máš matice průměr 1,10, vypadá to na jedničku na vysvědčení. Cože? A má někdo horší známky než já ve třídě? No, Antimia vychází průměr 4,10, no, tak to zatím máme takové půl na půl. O můj bože, tak skvělou známku jsem z matiky nikdy neměl, ahaha, to je ta nejlepší známka v mém životě, 1,10 průměr, to je úplně super. To je hrozné, že ti to sežral ten pes. Jo, a kočka, a pak mě to přijelo auto, no. No to je hrozné, to se ti nedivím, že nemůžeš mít ten úkol, a tak ty jsi ho dělal. Jo, určitě jsem to měl bez chyby, ale chápeš, já jsem to vypracoval, protože ta kočka to pak sežrala, no, prostě hrozný. Mě to jako na hraní máš 4,10 a 4. Au, zase to po mně. Ne, u nás máme 4,20, průměr a už je 5. Ne, je to 4,5,
to kruhlo se nahoru, ty nube, to jiný vím. No, uklidni se, tak teď mi ukáže Antiril, pojď sem. No, konečně, já už to mám tady připravený celou dobu, tady to máte, pane učiteli. To mě zajímá, jestli to Antiril udělal, on nikdy nedělal úkoly, jak jsem ho znal dřív. No, výborně šikovný chlapec, to, no, to je tak na 2 minus, máš to skoro všechno dobře. Jo, super, děkuju, pane učiteli. Antiril 2 minus, to není zas tak dobrá známka. ne, to je fakt super, mně vychází 2, že jo, pane učiteli? No, vychází ti průměr 2,20, no tak to je tak 2, výborně. A co budeme vůbec dělat v dnešní hodině, když už jsme zkontrolovali ty úkoly, pane učitele? No, to už máme konec hodiny, uběhlo 10 minut. Ach jo. Tady mají hodiny jenom 10 minut? Ano, to máme. Jako vždycky, mi se ještě nechce jít domů, abych chtěl dělat nějakou úkoly navíc. Jdeme, musíme hrát na počítači. Ne, zase na počítači, ty víš, že já nechci hrát. Proč ne? Jako já bych si na počítači klidně zahrál, jo, jako vím, že je to nuda antioveska si, ale klidně bych šel hrát na kompo. Co bys dělal na počítači? Ty máš rád hry, tak to může mít spolu do herny, to jsem si nemyslel, že antibouchal bude konečně normální. Tak můžeme jít všichni, ne? Tak jo, konečně můžete být se více přátelit. A kam my jdeme do herny? No tam je hrozně moc super počítač, je to naproti mému domu, tam trávím celý večery. Mně se dělá špatně, když jdem do herny, já tam nemůžu. Mě taky, já bych tam taky nejradši nešel, tak asi půjdem. Antiryle, antioveska se, když tam můžeme zahrát třeba nějakou bojovou hru, střílečku, nebo tam můžeme zahrát nějaký závodní hry, nebo Blockmine, prostě úplně cokoliv. Počkejte tady tohle, Antimio, já jsem se díval, že je tam nějaká jako herna. Jo, to je ano, tak se jdem podívat, já jsem tam už nebyl celý 3 hodiny. Já budu blinkat, já tam fakt nemůžu. Co máte proti hrám? Zase já chápu, že jsou hry ztráta času, Antiryle, antioveska si, ale je tam na nich i něco zábavného, ne? Skama všechny znáš ty žánry těchto počítačových her, to si přečetl v nějaké knížce? Já jsem to četl na internetu, jsem četl článek top 5 aktivit, kterým se vyhnou, a bylo tam hraní na počítači. Jo. Ale víš, že na internetu nejsou žádné informace dobré, vždycky jsou nejlepší v knihovnách. Ty chodíš rád do knihovny antioveskasy? No jasně, že jo, na té antiwikipedii tam se jenom samé blámy. O můj bože. Antimio, co je? No já spím těch jo knížek, to je nudný. No antioveskasy, nechceš jít to, nechceš, já ti udělám kafe u mě doma. Víš, že já kafe nepiju, výhradně čaj. No tak čaj klidně. Tady to vypadá hustě, tady se dá střílet, tady se dá si vybrat výhra, OK. Vám se tady jako nelíbí, proč se nechodíte častěji, když to máte hned u domu? Kdo by hrál nějaké hnusné hry? Tak nezahrajeme si třeba tuhle hru, že se hází míčky a vám to počítá skóre, to musí být hrozně super. No cože, co to je, to hra nebudu. Proč ne, to je oblíbená? Já tě porazím, Antimio. Já si už se tě bojím. Fakt? No se tě bojím, Antibouchale, ty jsi tak dobrý v hrách, jsi tady poprvý. No, tak jo, tak mi to dej koukat, jak trefím všechno na první pokus. Antioveska si, Antiryle, vy si nechcete zahrát, koukej. Antioveska si, ne, my na to budeme závislí, to nemůžeme hrát. Pozor, nesmí nás to trefit. No, pozor. O můj bože, to jsou pokakánci, koukej, Antimio, hop, to nevyšlo. Au. Pozor, tebe to trefilo, si v pohodě. Moc ti to nejde. Tak se ukáž ty nubko. Tak dívej se a uď se. No, ukáž, jak to trefí, že se to odrazilo přímo na tvoji hlavu. Buď ticha. Dobrý, Antimio, to bylo dobrý. Ať se ti nic nestane. Koukej. Neboj. Tak, sorry. To by tam bylo. Tak ten tam už skoro byl. Antimio, děláš si srandu? Bom. Super. A mám ho tam. Antimio, ty jsi lepší než já. Jako, ty hodně hraješ ty hry, že? No jasný, hry jsou nejlepší věc, jak trávit čas. A není lepší se třeba učit, Antimio? Co jsem? Nějaký šprtík? Wow, koukej, jak jsem tam trefil. Já jsem přišel na super taktiku. To musíš hodit takhle o strop a bom. A je to tam, vidíš? Není. Antioveska, si nekecej do toho. Spadlo ti to úplně někam dozadu, tyka zase, že tam, no, tohle bylo taky mimo. Antimia je nejlepší, Antibouchovi to nejde. A mě tahle hra už nebaví, co je tady, co se hraje tady? Takže jdeme domů. Co se hraje tady za hru, Antimio? Tady se hraje prdící honina, chcete si zahrát? Prdící honina, to zní skvěle. No. Ne, nic se nám může stát, ne. Doufám, že ne, to zní strašně nudně. Tady máte zbraň,
Net je fakt super hra, v tom jsem nejlepší. Zbraně, to je nebezpečný. What? Ok, to je docela cool. Tak jo. Au. Tak první, kdo chcete honit jako první? První budu honit já, ok. Tak se běž schovat. No vemte si nějaký tyhle sáčky, aby když vám to dojde, tak tobě dám zatím. Tak jo, tak já budu tady a vy nepoužijete teď ty zbraně, když budu honit, ok? Uvidíme, jestli vás všechny chytím. Tak počítám do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, běžím! Kde pak jste, kde pak jste? Kde pak jste? Všechny vás chytím, všechny vás chytím! Mám plnou zbraň prdů, kde pak jste? Nás nenajdeš. Antirily, antirily! Au, au, pomoc, au, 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 to bolí, au, au, au. Chytil jsem tě. No to bolí, pomoc, nebalí ty záchranku. Ten hra, to nebolí. A kde Antioveskas? A nebo kde Antimi? Antimi, já tě chytím, kde pak seš? Hodně daleko. Já tě chytnu v téhle trapné prdící honěné. Antimi, já bude bez tak někde tady, protože se schovala někam, kam jsem nešel. Je tady ty Antimi, tady není. Tady. Antimio, stůj, mám tě! Ne, netrefil, netrefil. Antimio, no tak. Jako kde je, kam se schoval Antioveskas? Antioveskas, si kde seš? To ti říká nebudu, ale chodíš kolem mě, naštěstí už ne. Počkej, chodil jsem kolem tebe, tak to znamená, že budeš někde tady. Nehledej mě, hlavně po mě nestřílej, já se vzdám. Ty se bojíš? No tak co jsi mě trefil, to bude bolet. Oveskasy, Antioveskasy jsou to jenom prdy. No ale tak, to bude bolet. Ten Antioveskas je takový pokakánek. Antimio, prosím, jako seš, tam je Antioveskas. Tak, přijdu k němu. Ne, nech mě být, já se vzdávám, nestřílej po mně. Ne, vzdát se nedá, Ne, hlavu, tak já se vzdávám. Ok, Antioveskas už prohrál, teď ještě Antimia, musím jí chytit. Antimio, já ti dokážu, že jsem lepší než ty noobko. Jasně, se tě bojím. Ho, tady seš, pojď sem. Co děláš, ty mi vytrhla tu zbraň? Mě chytej. Au, ty mě zabiješ, Antimio, nech toho, prosím, nech mě. Tady je to pořádná sranda. To se může jako takhle brát zbraň, Antimio. Jo, proč by nemohlo, jak mám jinak vyhrát? Fajn, uznávám, tohle je kolo vyhrála, ale když budeš honit ty, tak mě nikdy nechytneš a porazím tě. Jo, už tě bojím, já to přebiju a to. Takže do teďka honí. Teď můžeš honit asi ty Antimio, co je, Antirile? No, to strašně bolí, jak jsi mě s tím boukl. Že jo. První kolo jsem bohužel prohrál, tak jdeme na druhý kolo. A já vám ukážu, že Antimio porazím, Antimio není lepší než já. No tak když si tak věříš, tak se o něco vsadíme, ne? A o co, jako klidně? Jo, tak jo, vsadíme se o to, že když tohle kolo vyhraju, tak za mě budeš dělat domácí úkoly do konce školního roku, i když vím, že bych si dokázal udělat sám. Přece o to by ses ne... To je moc velký trest, o to by ses nenechal přijít. No, já se nechám o to připravit, když vyhraju, tak chci být potrestaný, já se nebojím, vidíš? Nebo já mám trošku mírnější test, tohle bych ti fakt neudělal. Mě napadlo, že bychom se mohli vsadit o to, že už by si nemohl odcestovat nikam pryč, ty jsi byl strašně dlouho, prostě nevím kde. Jako, že už nemůžu nikam odletět letadlem? Jo. Jo, klidně, já vás porazím, klidně se o to vsadím. Stejně jsem tady radši než v tom svém trapném městě, kde jsem teď byl, no, než jsem přiletěl sem. Co, tak tohle stejně není velký trest. Tak když tak poletíme někam spolu. Ok, tak Antimio, honíš, mě nikdy nechytneš. Noobko, já tě porazím, vytrhnu ti tu zbraň a tu prdící zbraň ti vystřílím celou do ksichtu. Je super, já tě nehoním, tak mě nech počítat. Tak jo, tak počítej, dokážeš vůbec napočítat do 10, podle mě to nezvládneš. No jasně, že nevím, to už bylo třeba 10, že Antioveska si. No, on je hrozný. Tak já jdu hledat. Antibouchale, tady. Neříkej, kde jsem, Antirile. Antirile, pust mě, Tady, já jsem u něj, jsme u hlavní cesty. On je někde u začátku. Já vás vidím, neslyším Antireleho. Tady, Antibouchal. Antirile, proč hodíš za mnou? Tady, Antibouchal, prosím, chytni ho. Vy pořád utíkáte, co děláte? Co chodíš ke mně? Pozor! Tak, a teď ta Antimie vytrhnu zbraň. Ty jsi mě porazil, Antimio, co děláš? No, chytil jsem všechny, Antioveska se. Tak to jsem vyhrál. A teď s náma zůstaneš na pořád, super. Počkat, a to, že s váma zůstanu na pořád, znamená co? No to znamená, že budeš oficiálně Antiboucha, v životě nesmíš opustit tohle město. Jakože, já vím, že mi tak říkáte, ale jakože se musím i přejmenovat na úřadu na Antibouchala. Jo! Tak to už si, to už jenom formalita. To se mi moc nechce. A ještě přebarvit se může. Proč?
Musím se i přebarvit, počkat, já nemůžu zůstat takhle barevný, jak jsem. Ne, přebarvíme ho, že jo? Jo, klidně. Mně se tyhle ty věci moc nelíbí a já nevím, jestli s tím souhlasím. Prohrás, musíš to dodržet, není jiný řešení, antipouchele. Mně se to nelíbí, já zaprvé nechci měnit svoji barvu, chci zůstat fialovej, to jsme se nedomluvili. A budeš to růžovej. Takhle jsme se přece dohodli. Ne, co děláš? Kde to jsem? A ty už ses problá, antibouchale. Antioveska si? Nemůžu za tebou dolů? Proč jsem v nějaké kleci nad lávou? Tak ty si říkal, že tady nechceš zůstat, tak jsem našel cestu, jak udělat, abys tady zůstal. Hele, podle mě by bylo lepší, kdybys mě pustil, já se bojím výšek. Já nechci spadnout. No to nespadneš, prosím tě, jsi v kleci normálně, to je strašně bytelné. A to budeš tak láva, když tak spadneš do ní. Jako antioveska si, proč tohle udělal? Proč mě tady takhle držíš? Tak ty si říkal, že nesouhlasíš s tím, že tady s náma zůstaneš a nechci se přejmenovat, tak tohle bylo jediné řešení, zůstaneš tady s náma navždy. To mě máš jako až tak rád, že jsi mě zavřel do kleci, abych neodešel. No právě, já nechci, aby se ti něco stalo, proto tak klec, aby se byl v bezpečí. To je od tebe moc hezký, antioveska si, ale i tak mě pust. Okamžitě přestaňte, nech toho, ruce nad hlavu. Co tu děláš a proč vypadáš jako antirily? Jaký antirily, to co seš ty, ty zraš na nějakýho oveskase, co jako ty, co ty, já za vám oveskase a ty se z toho vyřídí. Kde oveskase, jsem antioveska, co ty tu děláš? Okamžitě pust bouchá ven a nech si ty svý keci a já ti zastřím, jestli ho nepustíš. Proč? Dělej! Ty jsi přebrával antirily, ty nejsi antirily teda? Dělej, půjď ho ven! Au, já mám jenom jedno srdíčko, nech mě být! Okamžitě ho půjď ven, nebo tě zastřelím! Já se nebudu vzdávat, nestřílej po mně, abych po tobě taky vystřelil, ale násilí je na nic! Jo, to by neřekl nikdy, oveska, jsi falešný, jsi fake! Okamžitě umře! Au! Rily, nejsiš antirily, že ne? Ne, máš jinačí barvu, pojď mě vykopat, prosím, já chci ven! Jaký antirily? O čem to mluvíš? Co to stálo? Já jsem jenom zjistil, že tady někdo zavřel. Já to vůbec nechápu, co se to děje. No mě tady zavřel antiryl a antioveska sa antimie. Já vůbec nevím, proč oni mě tady zavřeli. A chovali se jako trošku jinak než vy. A nechtěla bych odešel, ale byli trošku vlezlí. Pojď mě prosím vykopat ven, jako já už tady nechci být ani minutu. A kde jsi to byl? Co to je? Kam jsi to odletěl, bouchal? Já to nechápu. No já jsem letěl na dovolenou letadlem. Vůbec nevím kam, jo. A no skončil jsem tady. Proč jako letěl pryč letadlem, kvůli čemu? Protože jste si se mnou nechtěli hrát, oveskas mě nejde zachránit. No oveskas to, on tam zůstal doma, on se dělal na televizi zrovna. To je typický oveskas, ten antioveskas by pro mě udělal všechno a byl hrozně otravnej. Oveskas to by pro mě nešel nikam, postavil z dobrý schody, ale jak to mám, dobrý, jdeme. Dělej, musíme jít, já nevím, co tady vůbec děláš, mě on přišel to GPS ukazuje, že se něco stalo. No tady ještě může být někde antimia a pak ještě antiryly, dávej si bacha, nepotkáš antiryliho. Jaký antiryly, co to je za keci, dělej pospěš, si nemáme čas. Tady je nějaký parkour, ty máš bloky, super, ale to dokážu přeskákat i bez toho. Kam máme skočit sem na ty liány? Jo, dělej, rychle, víš, jak to bylo těžký ten parkour, já jsem musel přeskákat celý. Tak přeskočím to, tohle jde. Skočil jsem to, rychle, utíkáme. Pojď sem a ještě skočím sem. Pecka. Hele, nemáš nějakou zbraní pro mě? No jasně, že mám, ale není tam moc náboj, tak jsem tuhle. OK, já bych se rozdělil tady v tom bludišti, protože potom rychle najdeme východ, víš co? Jo, super, tak jo, tak já půjdu tudy. Já jdu zase sem. Jak se odsaď dostat pryč, kam mě to jako zavřeli, co tady dělá to bludiště? Já chápu, že jste se mnou chtěli kamarádit, ale tohle to trošku přehnali. Tady nic není, co tady? Ne, čau antibouchale, co teď děláš? Antiryle, já jdu pryč, já už tady nebudu ani minutu. Co, proč jako, jak jsi odsud dostal, když jsi byl v kleci? Ne, nezabij mě, prosím. Proč jste mě zavřeli do té pasti, chcípni. Tak, Antiryle už je mrtvé, ještě chybí antimia. Tady taky není východ, tak co se dostaneme pryč? Rily, už máš východ? No, bouchla, já nevím, já to nemůžu najít. Potkal jsi nějakou tu antivěc, já nevím, co to znamená. No, potkal jsem antiryly a zabil jsem ho. No, co, a on vypadal jak já, nebo jak jako? On vypadal jako ty, kdybys byl šmoula. Fuj, tak to je dobře, že jsi to zabil. Tady je plný východ, už tam, jo, ne, ty jsme na začátku. Tady je vchod, tady taky ne. Počkej, musíme jít sem. Pojď. Teď už jdeme hrozně dlouho. Máme východ, super. Jo, to je super, jsme to našli konečně. Co tady dělá antimia? Čau, oveska si! Už jsem tu, co to je? Tohle antimia znáší? Ne, ale vypadá pěkně. Co tady děláte,
No kdo to je? Antimia? Fuj, to je hnusná. Sám seš hnusnej, ty jeden bílej červe nechutnej. Co? Cože? Antimio, já odcházím pryč, jo, na to vaše vězení kašlu. Nebudu se přejmenovat na Antibouchala, nebudu měnit barvu na růžovou. Já jsem Bouchal a už se s váma nechci kamarádit. Chápu, že jste byli fajn, byli jste milí, chápu, jsem rád, že hraješ hry, ale nikdo mě nebude zavírat do klece a omračovat mě. No, zajímajte by zpátky do tý klece, Antibouchale. Oveska si řekni něco, nikam jít nechce. Počkej, ona hraje hry? Jo, hru celý den, každý den hry, ale už jim s Antioveskasem. Škoda. Ale Antioveskas je mrtvej. Fakt? No aspoň zastřelil. Tak to se s někým nechodím. A tak můžeme to změnit, že? No a ty mu taky musíme zabít. Ne. Co děláš? Oveskasi, dělej něco. Dobrý, dobrá práce, my už jsme zabili všechny ty hnusný antipostavy. Za to se sloužíme anti-like. A co anti Bouchal? Jsi to ty? Já jsem pravej Bouchal a zasloužím si pravej like. Jo, pravej like je lepší. No tak jo. No nic, tak pojďte, musíme ven. Vychlubu asi někde tady, já nechápu, proč mě zavřeli. Už nikdy neodletím od vás tak daleko, ale prosím, příště, až si budete chtít třeba jít pustit nějaký film, tak mě pozvěte, jo? Uvidíme. No, když tě budeš prankovat. No tak moc děkuju za záchranu, tady vracím zbraně a už vás nikdy na tak dlouho neopustím. Jo, to je super, děkuju, tak my tě někdy pozvem na ten film. Půjdeme pak na Blockmine Oveskasi. Fuha, tak jo, asi. Dobře, tak jo, to jsem mega rád, že nejseš proti hrám. Mio, seš dole v laboratoři? Jo, zrovna jsem skončila pokus, musím jít do toho kina, už to nahoru. Počkej, Mio, a ty máš ráda vědu a nesnášíš počítačové hry? Já nehru žádný počítačové hry, já nebudu s tebou hrát. Jo, Mio, já jsem tak rád, že nemáš ráda hry, ty seš tam jak, kterou mám rád, dáš mi pusu. Jo, jasně. O čem mluvíš? No to je úplně jedno, já jsem o teď chvilku, proč tak můžeme jít na to rande? Jo, tak jdem. A vy nekupujte na Boucháře.cz.